několikáté to tady ožije kulturní akcí. Program je stejně tak jako v předchozích letech sestaven tak, abyste se každý přišel na své. Tady na pódiu se vystřídají kapely nejrůznějších žánrů, od country až po rock. Vystoupí děti a spoustu dalšího se bude dít nejen tady na pódiu, ale i mimo něj. Slavnosti jsou spojené se křtem publikace o Mostku, ještě ale než přistoupíme k samotnému křtu, dovolte mi takovou oficialitu, která by neměla chybět na žádných slavnostech žádné obce. A sice, aby k nám promluvila místostarostka naší obce, paní inženýrka Dagmar Včeláková. Vážení spoluobčané, milí hosté, dámy a pánové, vítám vás na našich tradičních oslavách, které již letos pořádáme po 7. Každým rokem jsme se nějakým způsobem dotýkali při oslavách naší historie. Dnes ovšem vám tuto historii předložíme takzvaně černou na bílém. Máme tu čest pokřtít unikátní knihu s názvem Mostek, kapitoly z historie obce a neb od Mlýnského kola přes Kalcovský stav až po současnost. Dovolím si na tomto místě poděkovat i zastupitelům, jak těm nynějším, ale i těm předchozím, za to, že podpořili vznik této unikátní publikace o Mostku. Kniha se rodila téměř 3 roky. Pro tvůrce to nebyla práce lehká, obzvláště stížená i pohnutou historií našeho území. Kniha je s úctou věnována všem, kteří jsou jakkoliv spjati s Mostkem, je věnována všem generacím, které zde žili, žijí a které zde budou žít. Pevně věřím, že si při čtení této knihy uvědomíme, jak vzácné a unikátní místo na zemi naše obec vůbec je. Jistě mi dáte za pravdu, že pokud navštívíme nedaleký vrch Zvičinu, tak se nám naskytne překrásný, dechberoucí pohled na naši obec. Na obec zasazenou mezi krásnými lesy a předsazenou před našimi nejvyššími horami. To, kde naše obec ze Zvičiny je, poznáte podle jasného bodu komínu, který již celé století je svědkem historie a dob zlých, ale i těch dob radostných. Připomínat historii je velmi důležité. Můžeme z ní čerpat, ale můžeme se z ní i poučit. Je třeba si uvědomit, že i my tvoříme historii a že jsme její součástí. Vždyť i dnešní den bude zítra minulostí. Přeji nám všem, aby se ta naše současnost stala časem radostnou historií, o které si budou budoucí generace říkat, že by byli rádi, kdyby v té naší době žili. Já se omlouvám, mě bolí ta noha. Snad si díky této knize uvědomíme, že i naše obec je také místo na zemi, kde stojí za to žít. Děkuji tedy autorům, které uvidíte za chviličku, této první velké knize o Mostku. Děkuji všem organizátorům a sponzorům této akce. Přeji vám pěknou zábavu a příjemně strávené chvíle, nejenom dnešního dne, ale i nad čtením té naší velké knihy o Mostku. Děkuji. A my děkujeme místostarostce obce paní inženýrce Dagmar Včelákové. Dámy a pánové, teď na pódium přivítejte i starostu obce, pana inženýra Jaromíra Tázlara a také autory knihy pana magistra Romana Rejla, pana magistra Václava Horáka, pana magistra Martina Kubáska, pana doktora Pavla Zahradníka a pana doktora Slezáka. A já prosím pana magistra Rejla o pár slov.
Dobrý, pěkný den všem, kteří jste se přišli podívat nejenom na křest publikace, kterou jsme pro vás připravili, ale také na další program, který je určitě zajímavý, a nebýt toho křtu, tak sem přijedu také na Blue Effect. To je významné lákadlo. Vážení přátelé, jak bylo zmíněno, publikaci jsme připravovali zhruba 2,5 roku od prvního schválení zastupitelstvem obce Mostek až po vytištění. Zhruba asi tedy to trvalo těch 2,5 roku. Když jsem se nedávno probíral znovu publikací, tak jsem si udělal takovou malou statistiku, takže než dostanete knihu do rukou, než si ji koupíte, tak jenom abyste věděli, že má 312 stránek, je na formátu A4, vešlo se do této publikace 459 snímků, z toho valná většina starých historických snímků obce. Je až překvapivé, co se všechno podařilo po archivech nalézt za staré snímky, pohledy, zajímavé archiválie, plagáty, plány, mapy. No to sami uvidíte, až se do toho podíváte. Je zapotřebí také zmínit, že autoři nebádali jenom v tuzemských archivech, ale vydali se také do zahraničí. Naším hlavním archivem a místem, kde bádáme, kde je mnoho materiálu pro náš okres, je město Vídeň a jeho archivy a knihovny. To je taková studnice významného materiálu, poněvadž jsme byli součástí do roku 1918 velké monarchie a tam právě ve Vídni se soustředoval nejenom tedy materiál, co se týká knih, ale také archiválí různých. Takže autoři museli také do Vídně, kde jsou, jen tak pro vaši zajímavost, kompletní německé noviny, Trutnova. My nemáme tady v republice pomalu žádné noviny a tam jsou kompletní. Co ještě zmínit? Potýkali jsme se samozřejmě s mnoha úskalími, ať už to byly úskalí věnovaná době před rokem 45, anebo po roce 45, co už budete moct sami posoudit, poněvadž jste mnozí z vás pamětníci, mnozí z vás pamatujete dobu, která se tu po roce 45 po odsunu Němců odehrávala. Nezapomněli jsme také samozřejmě zmínit i ten nepříjemný odsun Němců a samozřejmě s tím spjaté i excesy, i střelby tu byly, takže to se všechno dozvíte. Nezapomněli jsme zmínit to, co to bylo tradiční, to znamená průmysl, co možná mnozí víte nebo tušíte, tak pro Mostek byla typická výroba brousků, která byla známá nejenom v tuzemsku, ale také v zahraničí, ve Slezsku a až v Rusku dokonce. Je zajímavé, že ta výroba dodnes pokračuje. A jsou tady mezi vámi lidé, zruční lidé, kteří brousky vyrábějí dodnes. Určitě víte, o koho jde. Mohl bych to sáhodlouze vyprávět ke každé kapitole, kterou jsme věnovali Mostku. A připravili jsme pro vás zhruba asi 305 normostran textů a 72 stran popisek k obrázkům, takže sami budete moct posoudit, co všechno zajímavého se podařilo soustředit. Tak, já jsem v tom samozřejmě, nejsem v tom sám, abych pravdu řekl, takže vystoupali tady na pódium se mnou další autoři, takže dovolte, abych vám je představil. Takže po mé pravici je to magistr Václav Horák, je to ředitel Hořického muzea, je to v podstatě Trutnovák a zabýval se dějinami Olešnického Debrného, zabýval se dějinami Dvořáček, takže mnozí z vás tam máte třeba chalupu, tak se dozvíte o Dvořáčkách něco více. Dále stojí vedle magistra Horáka magistr Martin Kubásek, je to odborný archivář Státního okresního archivu v Trutnově. Zabýval se dějinami po 45. roce. On samozřejmě tam napsal i ty nepříjemné kapitoly, co se týkají dějin odsunu Němců a té nešťastné střelby tady na Mostkách.
Dále stojí vedle magistra Kubáska doktor Pavel Zahradník, odborný archivář Státního okresního archivu v Trutnově, který pro vás připravil dějiny Mosteckých lázní, zabýval se Josefskou výšinou a Souratí. No a nakonec si sem přišel stoupnout pan doktor Milan Slezák, který nad náma držel odbornou ruku, respektive posuzoval ty naše texty z odborného hlediska, abychom tam neudělali nějaké kopance, což samozřejmě se stává i odborníkům, takže je zapotřebí a já si myslím, že to udělal dobře, že nám ty texty posoudil z toho odborného hlediska. No a pak ještě samozřejmě tu schází paní magistra Světla Pospíšilová, kterou tu nevidím, ale už přichází. Paní učitelka Pospíšilová z Pilníkova má zkušenosti s posuzováním, s lektorským posuzováním textů z češtinářského hlediska, takže všechny chyby za nás vychytala, když to řeknu jednoduše, paní magistra Pospíšilová. Tak a samozřejmě těch lidí se podílelo na výrobě publikace mnoho. Je jich zhruba 14. Všichni tu nejsou, ostatní se omlouvají, nemohli, nebo jsou jinak jinde povinováni nějakými zajímavostmi. Třeba mají akce různé. V Hořickém muzeu probíhá nějaký mezinárodní kolokvium, takže tam jsou Američané, že? Jestli se nevěřím. Takže grafik nemohl, je vázán svými povinnostmi dalšími. Tak, to je asi tak kolektiv lidí. Co tedy na první pohled vás zaujme, to je obálka, to je tvář té publikace. Grafickou podobu ji věnoval teda, nebo ji vtisknul, dá se říct, člověk, který tu právě není a koho bych tu rád viděl. Bohužel nemůže, je vázán povinnostmi v Hořicích, a to je Tomáš Mates. Grafik, který na první pohled vlastně vám tu knížku jakoby poličtil, udělali takovou příjemnou, aby se dala číst, aby se dala prohlížet, aby to bylo příjemné všechno. Samotné surové texty jsou k ničemu, když nemáte grafika, který to nějakým způsobem učeše a připraví do tisku. Takže dá se říct, že tato práce je velice zajímavá, ale také náročná, poněvadž máme tam, jak jsem už říkal, mnoho starých fotografií, pohlednic, které bylo zapotřebí vyčistit, upravit, takže to všechno dělal grafik. Takže ty pěkné fotografie staré, se vám budou zdát na první pohled pěkné, ostré, tak si vzpomeňte na grafika, poněvadž to byla jeho práce. Tak a v tuhle chvíli asi už si myslím, že by mohlo dojít k tomu, abychom mohli tu knihu pokřtít, poněvadž už je tady kopa lidí natěšených, takže já vás jenom poprosím, abyste nás, až knihu budete pročítat, nekamenovali, abyste byli trošku schovývaví, poněvadž není v lidských silách, aby se do takto malé, i když se vám bude zdát velká, do takto malé publikace, která má 312 stran, veškeré dějiny obce Mostek vešly. Takže nechám to potom na vás tedy. Takže já poprosím pana starostu, aby připravil knihu ke křtu. No a teda pan starosta ještě něco poví pěkného. Tak já vás tady také vítám. Mí předřečníci už tady téměř všechno vyčerpali, takže doufám, že za kmotra knihy jsem byl vybrán já, je to velká čest. Takže ať se vám líbí, ať si ji hodně z vás koupí, ať si ji užijete, počasí je příjemné, takže bavme se a pak nakupujme knihu. Pan Ria se tady určitě zdrží a zájemců ji podepíše. Předpokládám, že na recepci. Takže křtíme a co přejeme knize, no aby se četla, aby se líbila.
přátelé, kniha je pokřtěná. Děkujeme panu magistru Romanu Rejlovi, samozřejmě také panu starostu, inženýru Jaromíru Tázlarovi a dalším spoluautorům. Jak už bylo řečeno, knihu si můžete zakoupit ve společenské místnosti u recepce. Prodej bude do 19 hodin, takže dlouho neotálejte. Cena publikace je 500 korun. Je dotována obcí, co si budeme, přátelé, povídat, 500 korun v dnešní době není mnoho, utratíme to, ani nevíme jak. Tady víme, že je to za publikaci o naší krásné obci. I já vám přeji, abyste byli spokojení, abyste měli z knihy radost a kdykoliv se do ní podíváte, abyste si vzpomněli nejen na tento den, ale na všechny důvody, proč se nám tady tak krásně žije.